No já skoro si říkám, teď jsem jak nějaký komediant, jako bez těch slajdů tady, tak já si tady možná dám jako židličku a uděláme z toho víc jako fireside chat. Ale kdyby vás ty slajdy někoho zajímalo, jakože oni nejsou úplně graficky nějak zásadně bohatý, tak já to když tak pak našeruju na svůj Twitter nebo něco takového. A nebo pak teda ve čtvrtek na DeFi Summitu. Jinak kolega tady přede mnou, výborná prezentace, akorát, že teda aspoň, já jsem přišel o pár minut pozdě, jak nevím, jestli on říkal na začátku, ale neříkal takový ten klasický disclaimer, jako toto není financial advice, takže už vidím, jak mu tady po těch zajímavých informacích doma někde klepe na dveře FBI. Čehož já osobně se teda bát nemusím, protože já jsem svou prezentaci pojal mnohem víc, jako abych ve vás vyprovokoval možná nějaký zajímavý dotazy, nějaký zajímavý myšlenky ohledně toho, jak je to vlastně vůbec s tím konceptem dluhu, ať už teda v tom světě tradičních financí a jak s tím můžeme pracovat v DeFi. Pár slov teda o mě, co mě teoreticky kvalifikuje tady stát na tom pódiu a něco o tom říkat. Takže já jsem Štěpán Fau, respektive na Twitteru nebo různě na sociálech krypto. Mě najdete jako Steve Fau, to je z toho důvodu, že je hrozně jako těžký vždycky mezinárodně vyslovovat, jak se vyslovují všechny ty háčky a čárky nad vaším jménem, tak jsem prostě adoptoval Steve. Takhle mě najdete i na Twitteru, Steve_Fau, kdybyste chtěli potom nějak debatovat, nebo na Telegramu, rád to uvítám. V DeFi působím od roku 2017, kdy jsem se vrátil z Tajvanu, kde jsem absolvoval půlroční kurz Blockchain and Smart Contracts, což bylo vlastně, já jsem tenkrát studoval mezinárodní biznis, takže nějaký bankovnictví, nějaký makro, mikro, tady ty srandičky. A dost mě jako překvapilo, že jsme tam půl roku akorát programovali jako smart kontrakty na Ethereu, ale vzbudilo to ve mně takovou tu jiskru, jako ty kráso, tak tohle fakt asi bude schopný jako změnit dost věcí, které jsme doteďka brali jako daný. A prostřednictvím tady toho kurzu já jsem získal i první internship pro jednu burzu, potom jsem pracoval pro jeden DEX, dneska je najdete pod názvem Rhino Finance, a potom vlastně na závěr roku 2020, tak Josef Jelačič, který ho pravděpodobně znáte tady vlastně z té komunitní kryptoscény, ať už pražský nebo i mezinárodní, z Ethereum Foundation a tak dál, tak mě pozval, abych s ním spolu založil to, co, na čem teďko makáme, to se jmenuje Pwn, P2TVN, Pwn, ale teda už jsem slyšel 4000 různých variant toho, jak to lidi vyslovujou, takže když to zkomolíte, tak za mě úplně v pohodě. My jsme postavili lendingovou platformu a teďko si říkáte, aha, tohle už je plný DeFi. Nicméně my jsme se trochu vrátili ke kořenům toho, jak to vlastně všechno vznikalo, protože když se podíváte třeba na jednu z největších DeFi platform vůbec, lendingovou platformu Aave, tak ty z vás, kteří už v tom ekosystému působí nějakou dobu, tak víte, že Aave původně začínalo jako Atland a byla to peer-to-peer platforma. Dneska je to založený na půlu, stejně jako Compound, ten princip je vlastně jako nějakým způsobem modifikovaný princip liquidity půlu, jako používá třeba Uniswap a vlastně to, na čem stojí dneska většina DeFi. Ale má to jednu zásadní nevýhodu a to je to, že jste dost omezený v tom, co můžete použít jako kolaterál, co můžete použít jako zástavu pro ten dluh, když prostě chcete si potom z těch svých assetů vytáhnout nějakou likviditu. 95% lidí dneska to udělá, protože chtějí někde dál tradovat. Tak do compoundu typicky dáte, já nevím, asi 10 různých, 12 možná různých assetů, ETH, DAI, prostě a ty mainstreamový, ale jakmile máte cokoliv víc exotického, tak už to jako nezvládnete. Je to proto, že ty půly typicky, teda takhle, jako já bych nezněl tady, jakože kritizuju nějakým způsobem půly, za mě je to naprosto fantastický mechanismus, na kterém vlastně stojí dneska celý DeFi, jak ho známe. Jo. Akorát teda ukazuju na ty úskalí, kterými jsme se rozhodli řešit právě tím návratem k peer-to-peer mechanismu. A to je právě to, že jakmile máte jakýkoliv trošku víc exotický asset digitální, který chcete použít jako kolaterál, tak to do toho půlu prostě nenadavete. My dlouhodobě směřujeme k tomu, aby jsme přivedli na svět takové jako krypto nebo DeFi hypotéku. To znamená, vytvořili potenciálně takový nějaký pomyslný most
mezi tím digitálním světem a tím digitálním bohatstvím a umožnili lidem, nejenom samozřejmě dneska jako většina lidí prostě spekuluje v tom ekosystému, ale umožnili prostě přemostit tohle to digitální bohatství, vzít si třeba právě tu hypotéku na základě toho, že jste někde tradovali nějaký coin zajímavý, nebo že hodlíte nějaký NFTčko, ať si o tom myslí člověk, co chce, jestli jako NFTčka obecně třeba mají nebo nemají mít finanční hodnotu. Důležitý je, že prostě tam ten trh je, nějaká finanční hodnota tam je, tak teď jako člověk, proč by to jako nevyužil. A vzít tady to bohatství digitální, přemostit ho do toho fyzického světa a třeba si za to koupit ten fyzický barák. Stejně tak jako dneska prostě používáte tu TradFi hypotéku. No a když mě Josef vlastně zval tohle to spolu založit, tak jsem nejdřív se nad tím zamýšlel jako, hele jo, zajímavá myšlenka, ale je to vlastně o tom, že proč bychom tady jako stavěli nějaký jako protokol, který fundamentálně možná je zajímavý, fundamentálně možná přinese nějakou value, ale v podstatě jako všechno, co dělá, je to, že umožní někomu, kdo už má nějaký prachy a nějaký balík prostě vydělal v kryptu nebo si ho do toho krypta přines a umožní mu prostě vydělat 2x% víc než jako tenhle ten balík. Pak mi ale došlo to, že ta velká flexibilita, kterou my jsme do toho protokolu zaintegrovali úplně na té fundamentální úrovni, vlastně umožňuje mnohem víc než to, ona nám to umožňuje jakoby úplně předefinovat ty filozofické fundamenty, na kterých vlastně ten dluhový svět dneska stojí. A to je to, proč pro mě vlastně Pwn je extrémně zajímavý, protože je to něco, co podle mě se do větší či menší míry dotýká úplně každého z nás, ať už jsme prostě v nějaký bohaté ekonomice, nebo se jedná o nějakou třeba rozvojovou zemi. Já bych v podstatě si dovolil jakoby vykopnout tohle téma té prezentace tím claimem, že dluh, jako takovej koncept, tak se vlastně dotýká každýho z nás, úplně každýho bez výjimky, naprosto každýho z nás, a nejenom, že se nás dotýká, ale jsme na něm vlastně dost zásadně závislí. Úplně všichni jsme vlastně závislí na dluhu, a teď to teda vysvětlím, ty svoje myšlenky. Ať už sami máte třeba nějaký úvěr někde u nějaký finanční instituce, nebo máte prostě otevřenou nějakou borrowing pozici někde v DeFi, tak tam se vás pak samozřejmě ten koncept dluhu dotýká dost přímo. Ale i když jsou mezi námi tací, kteří třeba velice dobře hospodaří a vlastně nikdy v životě třeba nepotřebovali se zadlužit, tak bych si dovolil tvrdit, že vlastně i takovýchhle jedinců se dluh vlastně dost zásadně dotýká, protože když se zamyslíte nad tím, odkud pochází příjem takovýchhle jedinců, ať už je to zaměstnání, podnikání, nebo nějaká, já nevím, renta, nebo dividenda někde, nebo cokoliv, tak pokud půjdete tady tou cestičkou toho, že vlastně můj příjem je jako náklad někoho jiného, nebo výdaj někoho jiného, a teďko jako kde zase on vzal to svoje bohatství a tak dále, tak dojdete vždycky k tomu, že někde na prvopočátku toho je vlastně nějaký úvěr. Ať už to, že já nevím, já jsem třeba prodal auto, tak mám teďko peníze jako v keši, ale tenhle cash mohl někdo jiný financovat třeba dluhem, nebo typicky korporace, že jo, prostě financují svůj provoz dluhem. A kromě toho, že teda pokud byste jako dostatečně dlouho pátrali po tom, odkud vlastně pochází ty finance a dospěli k tomu dluhu, tak jako historicky tohle to bývalo relativně jako komunitní, že jo. Úplně, když půjdete úplně na prvou počátek toho, co to vlastně je jako dluh a odkud ten koncept pochází, tak to vlastně bylo vždycky nějaký jako malý favory třeba, který, já nevím, třeba soused prostě měl zajímavou úrodu a mně se zrovna letos nedařilo, tak prostě mi dal k dispozici část jeho úrody a vlastně vzniknul takový jakoby dluh. A zajímavá myšlenka je, že ne vždycky tyhle dluhy byly vlastně přímo splacený, což je něco, k čemu já se ještě dostanu, pokud budeme mít dost času, ale nebylo to úplně jako v dnešním slova smyslu, že já jsem mu dal 2 kila mouky a čekal jsem, že mi prostě někdy do budoucna zaplatí 2 kila mouky, ale spíš jsem očekával, že do budoucna, když já sám se dostanu do nějakého problému, tak on mi ten favor vlastně vrátí.
čím víc se naše ekonomika nebo celkově společnost jako globalizuje, tak tenhle ten komunitní koncept vlastně hrozně odpadá a mnohem víc je všechno kontraktuální. Je to celkem jako logický postup, ale je tam, za mě je tam ten problém toho, že se hrozně oddaluje vlastně, od sebe se oddalují ty dva subjekty. Od sebe se oddaluje ten subjekt toho dlužníka a od sebe se oddaluje ten subjekt toho věřitele, což znamená, že vlastně z toho trošku odpadá i nějaká jako humánnost, což samo o sobě by vydalo na separátní prezentaci, která do budoucna jako určitě přijde. Ale když jsem teďko tady mluvil o tom, jak vlastně všichni jsme tak nějak závislí na tom, že tady existuje vůbec ten koncept dluhu a že ta jakoby mašina furt pokračuje, tak ale to možná zní, možná to vyzní jako negativně, možná to vyzní jako, že to je nějaký hrozný průšvih, ale dluh jako takovej, dluh jako koncept je vlastně velice podobný jako tomu ohni, že jo? Jak se říká takový to rčení, že oheň je vlastně velice dobrý jako sluha, když víte, co s tím děláte, proč s ním jako operujete, ale jakmile se to zvrtne, jakmile to jde mimo vaší kontrolu, tak je to prostě strašný průšvih. A kam se tím snažím směřovat? Jo? Zajímavá myšlenka totiž je, že když si někdo vezme úvěr, jo, a teď jako pro úplně zjednodušení, já budu mluvit o nějakém třeba spotřebitelském úvěru, který si beru třeba na auto, ale můžete si to vztáhnout, ať už třeba na nějakou dlouhodobější hypotéku, nebo na nějaký prostě, nebo nějaký DeFi prostě loan, tak je to tak trochu jako cestování v čase. A teď tím myslím to, že vlastně já dneska mám nějakou produktivitu, která je na nějaký úrovni, na úrovni X, to je úplně jedno, jestli to má nějakou číselnou hodnotu nebo cokoliv, a ta moje současná produktivita mi nestačí k tomu, anebo suma té současné nějaké historické produktivity, pokud spořím, mi nestačí k tomu, abych si dneska koupil to, co potřebuju, nebo to, co si chci koupit. Jo? A teď třeba je to to auto. Že? No a co já udělám? Já si někde zažádám úvěr, takže já si prostě půjčím třeba od té banky, ale ve skutečnosti si půjčuju sám od sebe. A teď co tím myslím? To je trošku jako divný, ne? Ale já si půjčuju od svého budoucího já, protože to, že jsem si dneska půjčil, třeba, já nevím, 500 000 na nějaký auto a dneska to utratím, znamená, že někde v budoucnu já to budu muset splatit a přesto, že budu zase produkovat prostě na té úrovni X, tak ale budu spotřebovávat X minus těch 500 000. To znamená, že já si vlastně půjčuju od svého budoucího já. No a teďko to je přesně tenhle ten fundamentální princip je to, co vlastně způsobuje všechny finanční krize, že jo. Protože pokud se vám, protože místo toho, aby vlastně ta produkční a spotřební křivka byla nějakým způsobem, nebo křivka, místo aby to bylo jako lineární graf, tak se najednou z toho stane taková jako sinusoida, že jo, že tady vlastně spotřebávám víc a někdy do budoucna spotřebávám zase míň. No a když se tohle to hodně naakumuluje, třeba z důvodu toho, že je jednoduchý si půjčovat, a protože prostě centrální banka třeba uvolnila, já nevím, tu úrokovou politiku nebo cokoliv, a najednou spoustu lidí a širší veřejnost si najednou hodně prostě půjčuje v tenhle moment jako dneska a pak někde do budoucna to budou muset jako splatit, tak ten problém vzniká v tu chvíli, že ten můj výdaj, jak jsme se bavili před chviličkou, je něčí jiný někoho jiného příjem. Takže tady v té budoucnosti, kdy já vlastně musím vydělávat, ale už to nemůžu utratit, protože už jsem to utratil jako dneska, tak najednou tady jako někomu zase chybí ten příjem. A dá se to samozřejmě jako ve zdravé situaci řešit tím, že se tam zase doplní nějaký borrowing, prostě pokud jsme s tím tady nějak šetřili, ale většinou ne, protože už jsme si tady půjčovali na max a to znamená, ta možnost jako půjčovat si je v tom budoucnu vyčerpaná. A v tu chvíli se dostáváme do situace, která může vyústit prostě až v totální deleveraging a vlastně jsem by se říct, že jsme tu ekonomiku nebo ten oceán té ekonomiky jsme prostě rozhoupali tak moc, až se nám ta loďka v jednu chvíli převrátí. Tohle se stává v tu chvíli, kdy si půjčujeme pro jakoby neproduktivní účely. Protože samozřejmě můžete argumentovat, že já jsem si mohl půjčit místo toho na abych si koupil hezký auto, tak jsem si mohl půjčit prostě na, já nevím, na bagr, jo, nebo na nějaký produktivní asset. A tím jsem mohl docílit to, že jsem vlastně dneska ho začal používat, místo abych na něj musel 10 let šetřit. Samozřejmě jsem tady vytvořil jakoby tu sinusoidu.
Jenže jsem zároveň zvýšil svoji produktivitu, takže místo produktivity na úrovni X, kterou jsem měl teď, tak se dostanu na nějakou úroveň X plus něco. Jo? A tím pádem vlastně vyvážím ten gap mezi tím, že bych do budoucna vlastně musel omezit tu svoji spotřebu, protože já jsem jako navýšil tu svoji produktivitu o tenhle rozdíl. Pokud by samozřejmě všichni takhle jako produktivně nebo tímhle způsobem uvažovali nad tím, jakým způsobem využít ten získaný ten kapitál nebo ten kredit, tak vlastně teoreticky, jako nechci říct, že neexistují finanční krize, ale ta severita by pravděpodobně byla dost jako omezená. Tady ten dluhový cyklus. Ale zase, když se nad tím zamyslíte, tak vlastně ten dluh jako takovej není to, co způsobí tu krizi. Jako ten problém, který způsobí tu krizi, je to, co jsem já udělal s tím kreditem. Takže zase se dostávám teda k tomu, co jsem tvrdil před chviličkou, že jako tvrdit o tom dluhu, jako konceptu, že to je něco jako špatného, by bylo jako chybný. Mnohem lepší je jakoby pochopit ty fundamenty a umět s tím pracovat. Teďko vlastně ten problém, nebo jakoby to, co nás vede k tomu, že třeba s tím kreditem špatně jako nakládáme, jsou samozřejmě nějaké jako společenské možná zvyklosti nebo nějaké společenské nastavení, že mám vůbec tu potřebu si třeba prostě koupit drahý auto na úvěr, jenom abych jako nějakým způsobem mohl třeba flexit, to je jako jedna věc. Což je spíš jako otázka nějaký jako psychologie, do toho je to určitě, na to nejsem určitě kvalifikovaný, abych o tomhle jako prezentoval, ale důležitý je, že vlastně i ty pravidla té hry vlastně, tak nejsou jako vytesaný do kamene. Spoustu věcí dneska bereme, a zase já to vztáhnu jako k tomu finančnímu nástroji, jako úvěrovému, bereme jako daný, jakože prostě to tak nějak jako bylo, už to tak bylo, já nevím, 50, 100 let, nebo Bůh ví, co já pamatuju. A teda já nepamatuju 100 let samozřejmě, ale co tak jako pamatujeme. A prostě to tak je, tak to tak nějak jako budeme s tím prostě operovat. Ale já jsem si připravil pár příkladů jakoby toho, že vlastně některé i ty věci, které jsou téměř jako termíny jasně daný prostě v tom našem jako myšlení, tak jsou vlastně úplně jako mimo mísu, nebo respektive, když designujeme třeba nový protokoly, nový produkty, když přemýšlíme nad tím, jakým způsobem, já nevím, budeme nastavovat nějakou regulaci třeba nebo cokoliv, tak je můžeme naprosto vohnout a vlastně přestože bude spoustu expertů tvrdit, jak se všechno hrozně zhroutí, tak to tak vůbec není. Jeden z těch příkladů je třeba, já nevím, kdo z vás mi řekne, co to je inflační cíl a kolik je aktuálně inflační cíl. Já se teda tady neskouším, jsou to 2%, tak nějak jako by plošně nastavený téměř v každý vyspělý ekonomice, inflační cíl jsou 2%. A nastavuje jako centrální banka na základě, nebo respektive je to indikátor, který používá centrální banka k tomu, aby určoval, který určuje vlastně tu monetární politiku centrální banky, ať už úrokový sazby a podobně. A vlastně tvrdí, že tady ten 2% inflační cíl je něco, co je naprosto kritický pro jakoby stabilitu ekonomickou a nějaký jako budoucí růst a blablabla. Bla, bla. Když se podíváte na web České národní banky a podíváte se, proč, nebo vyhledáte si tenhle termín a hledáte potom, jako proč jsou to teda zrovna 2%, a co to teda znamená a co to vlastně ovlivňuje, tak je to tam v relativně krátkém paragrafu popsaný jako indikátor, který používá většina vyspělých ekonomik. Česká národní banka se ani neobtěžuje jako dát nějakou zásadní jako explanaci toho, proč jsou to zrovna 2% a tak dále. Takže samozřejmě jako vyspělá ekonomika, já nevím, mě napadla prostě třeba Spojené státy, tak jsem říkal, dobrý, tak Fed možná nějakým způsobem to objasní. Nicméně, když se díváte na tu historii toho, jak Fed adoptoval 2% inflační cíl,
tak zjistíte, že ta historie toho pochází z Nového Zélandu, kde někdy v 30. letech minulého století měnili regulaci okolo politiky centrální banky a prostě to dali podle palce, podle voka, dali dobrý, tak to necháme na 2%, nikdo nevěděl proč, ale začalo se to používat a tak už to všichni prostě adoptovali na 2%. Když se podíváte na Evropskou unii, tak ta to trošku víc se snaží jako obhájit, ne úplně jako nějak zásadně vysvětlit, ale spíš obhájit, proč je tam ten cíl takhle 2%. Píšou tam právě něco o tom, že 2% inflační cíl poskytuje dostatečný jako buffer, prostě dostatečný odstup od toho, aby ekonomika spadla do nějaký jako deflace. Zase není tam poukaz na žádnou ani jako vědecky ověřenou teorii, ani na nějakou jako matematickou prostě formuli, která by říkala jasně, když dodržíme 2%, tak určitě nespadneme do deflace, jo? Nebo prostě nehledíš na to, že tam dál jakoby nerozvíjí ty rizika, ty deflace a podobně. Prostě pochopíte, že to je jenom jako kus žargonu, který se někde adoptoval úplnou náhodou a od té doby to po sobě vlastně jenom všichni jakoby papouškujou, ale přitom jako ten inflační cíl je jeden z těch téměř nejdůležitějších indikátorů, který potom ovlivňují to, jak centrální banka jako nastavuje tu svoji politiku, což zase třeba právě nastavuje, že ty úrokové sazby, což ovlivňuje naši schopnost buď si půjčovat nebo někde, já nevím, prostě investovat do dluhopisových nástrojů a podobně, což vlastně potenciálně se dotýká téměř každého z nás, nebo v podstatě, jak jsem se snažil rozvinout na začátku, tak vlastně teoreticky každého z nás. A je to naprosto arbitrární jako číslo, který prostě si někdo vytáhl z paty. Druhý takovej příklad je vlastně, proč je typický hypoteční úvěr 30-letý? Proč je to vlastně jako defaultně, aspoň třeba v České republice, jako aniž byste získali nějakou výjimku, tak vám prostě víc než 30 let jako nedají. A dokonce v některých případech to bývá tak, že když se žádáte třeba prostě o jako výrazně kratší splatnost, tak jsou tam zase nějaké další překážky. Takže by se dalo říct, že ty banky komerční, teď nemyslím komerční banku jako takovou, ale obecně jako sektor komerčních bank, třeba ČSOBčko a všechny další české banky, a nejenom český teda, směřují k tomu, aby vás vlastně, pokud vám ten věk na to stačí, pokud vám prostě není třeba 70, tak abyste odešli s 30-letou hypotékou. Možná vás napadne pár jako racionalizací, jako no jasně, tak 30 let zhruba odpovídá tomu, kdy jsem v nějakým jako píku mýho produktivního věku, to znamená, že pravděpodobně budu mít ty příjmy, nebudu ještě nezasahovat do důchodu, blablabla. Jako dá se na to vymyslet spoustu racionalizací zase, ale důležitý je, že ani jedna z tady těch jako obhajob, v úzovkách řečeno tohohle systému, ještě neznamená, že jako jasně, to je ten základní stavební kámen, proč to takhle je nastavený a proto to tak je, a když to změníme, tak se to celý jako rozbije. Historicky hypotéky, když začínaly, tak třeba v Americe hypotéky byly třeba jako 5-letý, jo, a vlastně jste třeba na začátku spláceli jenom úrok, a pak až na konci, když přišla ta maturita toho celého vašeho dluhu, tak pak jste museli celý ten principál, celý ten vlastně jakoby balík uplatit celý najednou. To úplně dobře nefungovalo, takže se s tím pak nějak jako hejbalo, pak byly hypotéky třeba 10-letý, 15-letý, no a prostě postupem času se to dostalo až teďko do toho 30-letýho horizontu. Takže, jak vidíte, zase je to něco, co prostě dost zásadně určuje vlastně naši schopnost třeba získat hypotéku, nebo jak vysoká bude vlastně ta splátka a tím pádem potom jako zátěž našeho běžného života a tak dále, a tak dále. A zase je to něco, co je vlastně tak trochu vycucený z prstu. Respektive já věřím tomu, že někde, já nevím, na Wall Streetu nebo kde, tak se prostě sešlo pár lidí, kteří si to dali do nějakého jako vzorečku ohledně profitability prostě a vypadlo jim z toho, že když to budou cílit na 30 let, že to bude asi nejlepší možný scénář, ale jako z pohledu toho, jestli by ten dluhový nástroj fungoval nebo nefungoval, tak je to prostě úplně mimo. Ale přitom, když se podíváte třeba do oblasti korporátních financí, tak jedna z úplně těch prvních pouček, který vám budou vlastně profesoři v uvozovkách řečeno vtloukat do hlavy, je, že
ta doba trvání toho dluhového nástroje, kterým pokud s ním financujete nákup nějakého aktiva, tak by měla právě odpovídat životnosti toho aktiva. Takže když si prostě kupuju, zase já jsem předtím použil ten příklad toho bagru, když si prostě kupuju třeba bagr a předpokládám, že životnost toho bagru bude 10 let, tak ideálně v tom optimálním nastavení ta životnost jako toho, respektive ta splatnost toho dluhového nástroje by měla být taky těch 10 let. No a teď mi řekněte, ale kolik baráků, který se postaví, já nevím, který se postavili prostě v roce, já nevím, 90, tak jako, že by dneska jako v roce 2022, nebo 23 teda, pardon, že by jako většina z nich už jako spadla, jakože ta životnost teda, když ten dluh, ta hypotéka je 30 letá, tak to jako předpokládá, že ten barák už za těch 30 let existovat jako vůbec nebude. Jasně, je tam nějaký opotřebení, jsou tam nějaký odpisy, ale já osobně se ptám, proč ten barák, který je potenciálně nějaký multigenerační aktivum, protože v tom ideálním případě samozřejmě já, když ho dneska postavím a dneska ho budu používat a samozřejmě jsou tam nějaké opravy, do kterých musím průběžně investovat, ale ideálně bych to pak předal třeba svým dětem, že jo? Takže a ideálně oni v tom budou prostě dalších x let fungovat, ať už to pak prodají nebo neprodají. Tak já se osobně ptám, proč třeba ta hypotéka by nemohla být trošku víc na jakoby perpetuálním principu, kde já třeba budu splácet jenom ten úrok, anebo úrok plus nějaký malej principál, nějakou drobnou splátku toho samotného dluhu, ale proč třeba ta hypotéka nemůže být multigenerační? A pravda je, že teda některé finanční instituce už se jakoby tímhle směrem trošku i dívají, ale podle mě třeba tohle je stav, který mohl klidně být úplně jako defaultní. Takže trošku víc ze široka, než jsem si přál, tak jsem tady doufám demonstroval nějaký jako princip toho, že ta hra, která je v uvozovkách řečeno tomu říkám hra, ale ta hra má rozhodně pravidla, které se dají měnit, dokonce by se jako měly měnit. Já si myslím, že jako v DeFi obecně spousta z nás se tady snaží předělat tu, nebo respektive takhle, samozřejmě DeFi jako takový, krypto jako takový přineslo prostě novou technologii, že jo? Takže nová technologie otvírá jako nové možnosti, jak se na věci dívat, ale přijde mi, že aktuálně v tom ekosystému spíš vidíme snahu jako přinést vyloženě ty TradFi věci, prostě věci, které jsme znali ze světa jakoby těch tradičních financí, stejně tak jako to znali prostě naši rodiče a jenom je jakoby postavit na novém technologickém staku. A paradoxně teda, já jsem tady před rokem přednášel o user experience aplikací, ne, pardon, to nebylo UTXO, ale zhruba před rokem jsem tady při Prague Blockchain Weeku prezentoval jakoby o user experience aplikací a paradoxně mi přijde, že jako většinou se lidi snaží, jako ty brilliantní inženýři, kteří jsou tady v tomhle spaceu, tak se snaží jako, jak se říká, reinvent the wheel, znova vynaleznout to kolo, ale třeba na straně toho user interface, toho té apky jako samotný, ale že by ten podkladový jako mechanismus toho, samozřejmě teď si trošku protiřečím s tím, co jsem říkal úplně na samotném začátku, protože půly, jako pool-based lending, třeba jako je AV Compound, samozřejmě byla obrovská inovace, respektive Uniswap třeba, ale jinak mi přijde, že strašně jako vůbec nevyužíváme ten potenciál toho jako úplně změnit i tu podkladovou fundamentální ekonomickou hru, která by se dala hrát. A myslím si, že je mnohem důležitější, než jako vymýšlet novou fancy příležitost, jak vydělat prostě trojnásobek za co nejkratší dobu, tak přemýšlet nad tady těma věcma, protože my tady vyvíjíme prostě úplně novou věc, a teď nemyslím jako my jako PON, ale my obecně všichni, co jsme v tomhle ekosystému, tak vyvíjíme prostě úplně novou věc a jsme na začátku, což znamená, že vlastně každý rozhodnutí a každá malá vlastně i s prominutím teda kravina, která se dneska postaví, tak bude mít obrovský dopad na to, kam se tenhle jako ekosystém vlastně odebere. Tomu se říká to takzvaná path dependency.
Takže já vlastně takovýmhle prezentacemi se snažím jako provokovat i to, aby jsme nad tím všichni přemýšleli trošku víc jako z pohledu těch fundamentů, proč ty věci jsou tak, jak jsou, a nedá se to náhodou opravdu jako změnit zásadně a opravdu to postavit líp, než vlastně ten systém, který dneska, jako nebudem si nic nalhávat, je prostě postavený tak, aby z toho benefitovalo nějaký top 1% jako na vrcholu, a ještě jak se ukazuje, tak to není ani 1%, který by bylo nějaký extrémně talentovaný nebo cokoliv jiného, ale většinou jsou to jenom jako insiders někde na Wall Streetu. Takže já bych chtěl teda vyzvat vlastně k tomu, jako téměř každá ta věc, kterou jsem tady zmínil, by skoro zasloužila vlastní prezentaci, což jako všechno přijde, respektive já budu teďko sdílet na Twitteru hodně kontentu na tohle téma, takže když budete chtít nějakým způsobem se mnou jako diskutovat o čemkoliv, co jsem tady třeba řekl, tak já to rád rozvedu a rozvedu to rád jako veřejně, protože samozřejmě jedna věc je, že si tady něco řekneme takhle, já nevím, v 25-30 lidech, ale druhá věc je, když tím budeme schopný prostě provokovat i myšlenky těch lidí, kteří třeba na Prague Blockchain Week nemohli dorazit, nebo někoho úplně jako zvenku. Takže bych vás rád vyzval teda k nějaký konstruktivní debatě, protože, jak jsem říkal, jsme tady teďko v bodě, kdy fakt zásadně můžeme ovlivnit to. Nemyslím si, že by tady za posledních prostě 100 let byla větší příležitost jako fakt zásadně ovlivnit to, jak dobře nebo špatně se budou mít budoucí generace. A jak jsem říkal na začátku, tak vlastně ten dluh, což vlastně, když se na to podíváte dneska, už se to téměř dá jako dát mezi to rovná se mezi dluh a peníze, a teď penězma myslím jako fiat, tak toho se dotýká doslova přesně to, co my tady stavíme, takže pojďme to postavit, aby za to stálo. Moc díky.